Mé jméno je Petr Dvořák, jsem z České zemědělské univerzity v Praze a ve spolupráci s panem Jiřím Musilem se snažíme přiblížit pěstování brambor, respektive biobrambor. Dnešní ukázka bude zaměřená na stav porostu, kde dominovat bude výskyt jednoznačně plísně bramborové, která v důsledku příznivých klimatických podmínek, srážek a vysoké vzdušné vlhkosti dominuje. A další stav zaplevelení, které taky pokročil, a ukážeme si i na následujících odkopech, jak vlastně vypadá stav i hlíz, nasazení hlíz u jednotlivých odrůd a ošetření. Z hlediska zaplevelení od posledního setkání dominovaly tady vlastně vytrvalé plevele, to byl pír a pcháč. Vidíte, že ten pcháč už dorostl vlastně do té plné síly, je před květem, oproti píru, který tady také je, ale v menší míře dařilo se ho zejména před tou vegetací významně zredukovat a ani podmínky během té vegetace zatím nedaly příležitost tomu, aby se významně rozšířil. Pokud by zaplevelení pírem bylo významnější, zejména potom odénky píru prorůstají hlízy a dochází vlastně k poškození těch hlíz. Z hlediska zdravotního stavu dominuje tedy v tuto chvíli plíseň bramborová, která se již vyskytuje v té epidemické fázi. Dochází k zaschnutí listů. Výskyt plísně ve fázi epidemického šíření postihuje celý ten porost. Můžeme nalézt větší ohniska, tím zdrojem té infekce často bývá už vlastně infikovaná sadba. I přes vlastně ošetření fungicidy, které jsou v systému ekologického zemědělství kontaktní formy, to znamená nejčastěji mědnaté fungicidy, často nepostačí vlastně k plné ochraně těch porostů před tou plísní. Míra dneska v tomto stavu dosahuje až ke 30%. Je to zatím napadení jenom listů. Pokud by přešly vlastně to napadení do těch stonků, dojde vlastně daleko většímu poškození těch rostlin, respektive i těch vegetujících listů, kdy dojde vlastně k ulomení těch celých těch stonků. Výsledek odkopů máme tady 2, 4, 5, nějakých 7, 8 už konzumních hlíz vlastně v této fázi. Ale další plíseň, která je na nati, přejde samozřejmě i do hlíz, pokud jsou velké srážkové úhrny. Tyto rezavé skvrny pod tou slupkou je vlastně napadená rezavá skvrna. Ta dlužnina je poškozená oproti klasické žluté. Rezaté skvrny budou postupovat dál. Postupně přejde vlastně až do mokré hniloby. Znamená to, že potom ty hlízy jsou samozřejmě neprodejné, hní a snižuje to ten tržní výnos. Takže při tomto stavu porostu je otázkou, zda vlastně pokračovat dál v ochraně nebo přistoupit k předčasnému odstranění natě a zabránit dalšímu vlastně šíření těch ospor do půdy a k hlízám. Každopádně ty brambory tak jako tak tu budou muset zůstat, aby došly minimálně 4 týdny. Takže tohle vlastně nám zhnije, ano, tohle už vlastně na kombajn ani v podstatě nepůjde. A teď se hraje, tohle je prostě už v tuhle chvíli konečná, a teď se hraje o tohle. Typickým příznakem té plísně na tom rubu těch listů takový šedavý povlak. Z té druhé strany postupně vlastně odumírání těch pletiv, až vlastně to zčerná celé zaschne. Tak opět zase napadení hlíz, vidíte u největší hlízy. Kromě toho tady na těch hlízách patrný další zajímavost. Jsou to takové bílé výstupky na těch hlízách. Často si ty lidi myslí, že to je něčím napadené. Je to vlastně důsledek vysoké vlhkosti té půdy. Jsou to vlastně lenticely, které se takto jakoby zvětší. A je to typické vlastně pro hlízy, které jsou dlouhodobě ve vlhké půdě.
ty bílé kupičky na povrchu. Takže není to žádná choroba, je to jenom fyziologická záležitost, důsledek nebo reakce na zvýšenou vlhkost půdy. Mně přijde, že na první pohled ty brambory jsou o 15-20% menší, jak to bylo to kopání předtím. Při řezu, jo, zatím ta plíseň je v povrchové vrstvě a postupem času, jak bude postupovat dál, budou se ta pletiva poškozovat, dojde vlastně potom k hnití těch hlíz. Už následně nejčastěji už bakteriálními zase původci. Takže toto je vstupní brána vlastně pro poškození, mnohdy právě i ty lenticely. Také se uvádí, že to je vstupní brána právě zase pro choroby hlíz. Systém ekologického zemědělství z hlediska ochrany proti plísni může být docela významným prvkem i výběr odrůdy. Je to patrné, tady máme vedle sebe odrůdu Monika a vedle odrůda Kuras. Vidíte, že při stejných podmínkách je vlastně ta odrůda Monika daleko více napadená než ta odrůda vlevo. To, co je v podstatě pro letošní rok charakteristický, tak je velký a častý úhrn srážek. Když se podíváme na poslední celý kalendářní měsíc, což je červen, kde v tuhle chvíli vlastně se nacházíme ze 6. července, tak je to celkových 210 mm, což pro zajímavost je téměř úhrn, který nám napadl v loňském roce. To, co je zajímavé a charakteristické pro tohle pole, tak je expozice. Láme se zde v podstatě severní a jižní expozice, cirka v třetině toho pole. To pole je dlouhé přibližně 300 metrů. Z pohledu agrotechniky a pěstování brambor, tak je značný rozdíl v poškození právě Moniky plísní bramborovou v té jižní expozici oproti tomuhle zbytku, těm dvou třetinám toho pole směrem k severu. Myslíme si, že to může být příčinou dvou věcí. Ta první je určitě to, že v podstatě tady na vrších je větší termika, víc fouká a podobně, takže ty brambory, byť byly v zápoji, tak byly víc, v podstatě byly vzdušnější. Vlivem letošního roku a velkému úhrnu srážek, především v měsíci červnu, kdy vlastně došlo k zapojení brambor, konzumních brambor Monika, tak jsme byli nuceni využívat přípravky na ochranu rostlin. V ekologickém zemědělství je možné používat pouze měďnaté přípravky. My z nějaké dlouhodobé zkušenosti využíváme několik přípravků, přičemž v letošním roce jsme se rozhodli využít přípravek Iron SC, dvousložkový měďnatý přípravek, který v podstatě jsme využili při první aplikaci a bylo to 17. června, kdy v podstatě nám to umožnilo počasí, nicméně vlivem dlouhodobých předpovědí a vlastně v podstatě i krátkodobých, tak jsme se rozhodli využít sníženou dávku, protože v podstatě jsme limitovaní celkovým množstvím mědi za sezónu, což je 6 kg na hektar. Takže jsme snížili dávku 3,1 litrů na hektar, jsme snížili cirka na polovinu a aplikovali jsme kolem 1,5 litrů na hektar. Druhý den došlo v podstatě k přívalové bouřce, napadlo cirka 20 mm za 2 hodiny a ten film byl smyt. Proto jsme za týden aplikovali stejný přípravek podruhé, bylo to 25. června a aplikovali jsme vzhledem tomu, že tak, jak jsme v podstatě vyhodnocovali data z lokální meteostaničky, kdy co 3 dny prší a dochází k velkým úhrnům, tak jsme zase se rozhodli aplikovat poloviční dávku. V tu dobu nám přišlo, že by bylo dobré přípravek Iron v podstatě vyměnit za jiný, změnit druh přípravku. Rozhodli jsme se využít přípravek Florbix a včera, to je
5. července jsme aplikovali plnou dávku s tím, že nějakou dobu nebude pršet, alespoň ne výrazně, frontálně, a aplikovali jsme celou dávku, to znamená 2,5 litru na hektar. Dneska nám to zapršelo, bohužel film je nepatrný, ale myslíme si, že včera v podstatě ta rostlinka měla dostatek prostoru, aby si ho vstřebala. Teď jsme na 3. ploše. Ta rostlina vypadá o poznání líp, byť už teda je zasažená ve spodních patrech. Tak vypadá to, že tady to bude na Moniku klasických 6 hlíz konzumní velikosti. Ty hlízy, jednoznačně konstatoval konzumní velikost už téměř u všech, takže to je, bych řekl, typické už pro tu odrůdu. A zatím tady u toho odkopeného není vidět ten přesun hlavně té plísně k těm hlízám. Tady si v podstatě ukážeme na trsu rostliny zbytkový film přípravku, mědnatého přípravku Florbix, který byl aplikován včera, takže v podstatě 2 dny stará aplikace s tím, že dneska napadly cirka 3 mm srážek, přišel déšť a i tak ten přípravek nějaký minimální úhrn srážky vydrží. Je to vidět vlastně na těchto lístkách. Z mého pohledu to nejzásadnější v letošní vegetaci při pěstování brambor tak byla právě ta aplikace cirka toho 17 v polovině června, konkrétně 17. června, kdy v podstatě my jsme měli informaci ze systému AgeData v rámci predikčního modelu, že došlo v podstatě k tomu vrcholu ataku plísně bramborové, a proto jsme se rozhodli k prvnímu postřiku. Rozhodli jsme se k snížený dávce z toho důvodu, že výhledově bylo jasné, že budou časté srážky a že bude problém vlastně udělat tu aplikaci tak, aby nám ta jedna zvýšená aplikace tu rostlinku pokryla celou, než v podstatě nám jí směje následující déšť. Takže jsme volili víc postřiků s menší dávkou.